je můj stance. Nesmí tam je prosím tě. Co to dobré? Než mi to, vole, to je můj spacák. Teď mi táhne na prdel, vole. Ty vole, jdi tu prdele, vole. Na koule mi táhne. Idiote, zaschráj. Nech mi to, pane. Zubou. Já chci najít dveře. Ne dveře, vole, já chci najít spacák chci najít, vole. Tady je. No, když ho držím, vole. Tak ho nehledej už. Já ho vytáhnu, vole. Co? Riči, vole, fiči. To to mechtáš, ty vole. Prý já nebyl. Hejdi si o prdele ode mě. V Praze je blaze. Já jsem to úplně v chundě. Hele, jdu na pivko, čau. Cože já? Ale měj se fajné. ty vole, já jsem snad nic nevypil. Takže než... Že jsi kokot, vole, ale vlastně Ne, Honzo. ty vodkou. Teď nemůžeš jít na pivo. Proč? Protože mě zabloudíš, vole. Já nezabloudím. No tak... Ty kokot, vole. Zubu a Ty zalival vodkama, píči, vole. Jak budu fotku do prdele. Riči v pejči. Ale Jak idioti bůchal. No. Ty a už by to. a nejsi mi ani péro, ty vole, píči. Já mám dost, ty. Jo, ty prostě vyhoň. Ale běž spát, já jdu na pivo, čau. Ty vole, Honzo, nebuď idiot, vole. Ty vole. Ale můžeme na něj Já to skočit. vystrávám, ráno si přistávám. Ale to zvládneš.